Takže lidi, vítejte u dalšího videa a dneska se to bude odehrávat na šachovnici. Určitě víme, že šachy jsou jeden z nejkrásnějších deskových her. Je to i sport a šachy jsou strašně krásná hra. A proto bych vám chtěl ukázat dva takové rychlejší šachmaty. Jeden jsem už použil a ten druhý zatím nikdy, takže ukážu vám první. Pokud chcete dát šachmat, tak musíte hrát většinou za černé a je to pěšec F4, černý pěšec E5. Pak táhne bílý pěšec na G4 a dáma šachmat na H4. Pak je tu ještě jeden šachmat a ten vychází takhle. Tenhle šachmat jsem zatím nikdy nepoužil, ale ukážu vám, že ty tahy nebyly úplně nejlepší. Všichni víte, že tohle by se asi v normálních šachách nestalo, ale učebnicový tah, učebnicový tah, učebnicový tah. A už tady je to jeden z horších tahů, ale bílý udělá přesně tohle. Bílý bere, černý bere pěšce. Dělá asi nejlepší tah. To byla už poněkud chyba, protože většinou by se to vzalo, ale táhl tak, měl se brát dámu. Napadneš, on zabrání, dáš to. A kůň už je trošku horší tah. Protože kdyby táhl tak víme, že ještě nějaká naděje na výhru je. Ale místo toho to byl takovýhle krásný šachmat. Myslím, že ale většině lidí se to nelíbilo, takže bych chtěl zkusit ještě jednu takovou verzi. No teď je to daleko hezčí šachmat. Sice taky nějaké tahy tam nejsou úplně nejlepší. Ze začátku jsou všechny učebnicové. A vidíte, že ten šachmat fakt jde dát. Takže určitě mě nezapomeňte sledovat, dejte mi odběr, like a to bude asi všechno. Tak zatím čau.